Takže ahoj, vítám u tohoto videa a nakonec asi vyjde to poděkování. A dneska tady budeme hrát teda Turbo Prot a ne Fortnite, protože tak bych nějakou důvodu myslel rozjet. No, takže bylo to. Chtěl bych vám všem moc poděkovat za 300 odběratelů, ale možná budu YouTube ukončit, uvidíme. Ale vypadá to, že asi ne. No. A byla to dlouhá cesta dosáhnout 300 odběratelů, trvalo to strašně dlouho. No. Co ještě chtěl říct? Tak bych rád dosáhl aspoň 500, potom 700 000 a pak bych už postupoval na 2000 a tak. Takže byl bych rád, kdyby se to video klidně neposílali svým kamarádům, rodičům a tak. Protože abychom mohli dosáhnout třeba už i těch 500. No. To je pro toto video vše. Tak díky za zhlédnutí a čau. Wow. No, tak čau.